2 těla, nebo spíš 1 tělo. Minule, pokud jste koukali, tak jste se určitě dostali, když jsem mi rozseknul stream, do akce, tajné akce, která tady naše hlavní hrdinka musela podstoupit a bylo tam velice moc zvratu. Teďka poletíme letadlem, já to nebudu moc zdržovat. Takže příjemné sledování se mnou, snad všechno proběhne zhruba tak nějak dobře. Na Twitchi, na YouTube a na Mixeru zdraví vás Maser.cz. Takže mise Kokošin. Teďka se momentálně vracím z té mise. 10 years in the CIA. Never seen anything like it. Boss sends his own private helicopter to get an agent back. A tohle asi bude pěkný zmetek. You and Aiden, of course. Jody, you okay? Vzduš, osmičko. Listen, I know this one was tough, but it's over. Going home. Just another mission accomplished, right? Tohle prostě nebyla normální mise, já vám to prozrazovat nebudu. Pokud jste tady nebyli na ten závěr, tak se rozhodně podívejte na celý, abyste to pochopili, o co se tam jednalo. My jsme šli zabít toho nějakého saláma a přitom jsem zachránil kluka, ale nezachránil jsem někoho. Ano, dej si steroidy. Takže zvědavej, co mě čeká dál. Taky zaberu aspoň na chvíli. OK, tak toho kluka otec, myslel jsem, jak jsem říkal, že on je mrtev a jeho matka taky, tak on dělal pro toho saláma lajka a my jsme ho využili, tak trošku, víc neprozradím. Beep. And the international community had just announced its official recognition of the election of the new president Jamal Sheikh Sharif. No, tady máme toho saláma. Jamal Sheikh Sharif, one of the most dangerous warlords in the country. And now, sources report that he and all his government were assassinated in what appears to be an unclaimed attack. You have to find Jamal. Jamala najít a zabít ho. Vzduš, Hopes were high that the Abigail. newly recognized President Jamal Sharif would be able to put an end to the hostilities that have Schopen ravaged his ukončit country for krvavý many konflikt, který years. jeho zemi. A number of world Takže ještě leaders další have level, already tak tomu expressed vážení, jo? outrage at what appears to be nothing less than a cold-blooded execution. You have to find Jamal and eliminate him. Aj. Tak z předchozího streamu máte vysvětlení. Ty jsi mi lhal. O čem to mluvíš? Jsi podplacený bastard. Nebyl to žádný zmetek. Your point? We're not politicians, we had our orders. You knew I wouldn't have murdered him. So you lied to me. Welcome to the CIA, Jody. It's not fucking choir practice in case you haven't noticed. Now, we had a job to do, and we did it. End of story. This might just be a fucking job to you, okay? But I don't go around killing people because some 4-fucking-star general tells me to. What's going on? Jo, smyčko, to taky nechápu. Asi jsou F-morováni, takže už nevědějí, co jsou pořádné hry. To je ta dnešní mládež. Jinak ostatní, ještě já to hnedka odpauznu, tak v popisku i v chatu se vám bude ukazovat na donate, pokud chcete donatovat, je to všechno svobodný, ale hlavně mě podpoříte tím, že tady budete sledovat. Pro mě tohle je nová kapitola, jako v každém streamu, jednou budeš velký streamer. Jo, jednou budu pro každýho tačka. Takže jdeme na to.
Listen, you calm down. All right, we'll get back home and we'll talk about it, okay? You manipulated me. You used me to do your dirty work. What difference does it make, Jody? He was a dead man walking with or without you. I have Já blood ti na on to my ser, hands. Some kid lost his father protože jsem masér. because I trusted you. Because I To mi trusted věr. we were doing the right Já jsem ho thing. poslechnul, když jsem byla na té zábavě a pak jsem dostala tam přes zobák, ty vole, neměla jsem Jabala zabíjet. Some fucking puppet. Víš co, strč si tu oranžovou tyč do zadku. turbulence. Pánové, máme problémy, Adamo. Jody, for God's sake, you're gonna kill us. Když ti mám pomáhat. Co? Jody! Fuck! Je jo, takhle skáču já do řeky. OK. Trošku halkovský a tak dál. Já nemůžu rozdělat lízátko, vážení. Kam dneska voláme? Zkuste napsat. Nathan Dawkins. Taťka už nežije. They used me to kill those people. Zabila jsem lidi, co se stalo? I didn't know. Já jsem nevěděla, já to nevěděla, já jsem jenom dělala, co mi řekli. Kde jsi? Přijedu pro tebe. Ne, radši nejezdi. No, I ran away. Utekla jsem. Jo, mrazí mě po zádech, jako. To lízátko nejde rozdělat, vážně. It's over, Nathan. Through being their toy. Jsem s tím skončila, OK. Snaží se, abyste to pochopili. You tell them that if they try to find me, I'll kill them. Jody, listen. Tell them, Může Nathan. tím to, Natane. Všecky je povraždíme, dobře, tak já budu záporák nakonec. I'll kill them. Oh, já budu nakonec záporák. Nevím, ale to byl ten pitomej Gilit, že jo? On má tvar srdce. Ach jo, píchnul jsem si trochu bolesti do páteře, to by mohlo být ono, proto mi to nešlo. Takže jo, mission in no complete. Jo, takže polibek s Ryanem, ten byl Foytable, chutnal potom po bramboráku, který je 14 dní starý. A vyhnutí se zabití, vyhnutí se zajetí, ty kráso. Od koho jsi dostal? Od nikoho, od páteře. Sebrání zbraně vojákovi, to jsem splnil tak nějak, zabrání záchrana na ulici, to bylo s tím klukem, měl jsem ho nechat bejt. On mě tam chtěl nakonec pak zastřelit. Proplížení do katedrály, to se povedlo na 43%, protože tam byly ještě rukojmí a já je mohl zachránit. No a jednu cestu jsem neodhalil. Takže, staří přátelé, to budou asi tam ty bezdomovci, co mě pozvali na party a pak jim Aideen udělala takový to veselení. Jo, a lítal tam nábytek, to bylo na začátku streamu přece. O, 35, to poznám ze zadu. No tak ne. Tady je zneužitý. Jody, my little princess. Čučíkuj. Ty jsi, ukaž se, no. No můj bože, ty máš pořád stejný mančestráky. A ta bunda. To je fakt nádhera. Zatracená nádhera. To je jako když jsi odcházela poprvé. You can't even imagine how much I missed you. O, mě se stýskal. O, nedokážu. Kde pak máme Aideen? Taky tě rád vidím. Walk with me? To je zas kdo? O, to je ten jeden z těch doktorů, který bere jakoby za doktora. Vlastně za otce se bere a má ji strašně rád, že jo? Kamarád Cole. A ty? Co si nepletu, tak je to Cole. No, ale nic spolu neměli, oni akorát...
On jí akorát poskytnul tělo, protože chtěla jít za kamarádkama do baru. To je ve 4. nebo v 3. epizodě, vlastně stream partu. A tam se to pak zvrhlo, no. Takže Devkins, experimenty 3. Have they made any progress on the infraworld? Dali miliony do vývoje, nejšilenější, jak co mohli postavit. Armáda to zabavila. You're working with the army? Nathan had no choice, really. It's funding. On the condition. Takže teďka už nedělají pod univerzitu, ale vojenský učili. What I talked to you about? No. Did you find out anything? No, asi se nepodařilo. On the day you were born, a woman named Nora Gray had a child in the DPA hospital. Takže jsi vojenský dítě, nějaký výzkum. Her child was declared stillborn. Blbost. Otec. And the father? Did you learn anything about him? His name was Jonathan Nichols. Jonathan Nicholson. He died Zemřel před porodem. Heart failure. Selhání That's all I srdce. could find. A kde pak? Where is Nora now? Kde je teď? Na hřbitově, to je jasný, ne? She was interned Těsně, in a psychiatric hospital. Just after když she died. špatně se mi o tom mluví. According to a file, she should still be there now. Ještě je. Léčebna? Matka? My mother's locked up in a mental hospital. I'm sorry, Jody. Mrzí mě to, Jody. Jdeme do blázince? I've got to go see her. Jody, I know how you feel, but Chápu tě, ale je to psychologická you might léčebna. not get the answers you're looking for. I'm not looking for answers. I just need to see her. Jenom ji chci vidět. I mean, don't you understand? She's my mother. If I could look her in the eye, Tyhle, I could tohle find je out who I emoce, sama truly am. emoce. Jody. She's in a high security DPA facility. Ale to vůbec nevadí, chápeš to? My se tam dostaneme i potrubní poštou. You won't be able to walk right in. Můžu tam nakráčet. Nothing's gonna stop me. Nikdo mi nezabrání, abych se tam podívala. Look, Hele, buď seš se mnou, nebo proti mně. you've taken a huge risk helping me. Tak. Thank you, Cole. Jo. Já nevím, spíš ho bere takovýho za polo očí, ne? Protože on se jedinej v tom institutu knih choval tak nějak normál. Hey, Na zadku máš, víš co, jako... Rockphone jsem neviděl. Rockphone, taková krasavice, jo. Tak blázinec, vážení. Psycho. A on jo. I don't like it, Jody. No guard on gate. Dneska to bude napínavý, svědí mě nos, vážení. I'm not back in 30 minutes. Just go. Pokud se do 30 minut nevrátím, budu tady sedět, já myslím, že budu sedět. Koule, počkej. Jasně. Tak jdeme za koulem. Tak to bude rageování tady nějaký. Já nemůžu ani to lízátko jako teďka. Já ani nevím, jestli se mám koukat tam, anebo... No, tam. Prostě ne, tohle ne. Tohle je na mě malý čávo. St. John's Hospital. Fuj. Automatický. Dobrý den. Try the polite approach. Zkus na něři slušně, vždycky to zabere. Čau, Gregu. I've come to see Nora Gray. Ukaž mi prsa, bude to dobrý. Vyhýbavě, lež, požádáme ho. Can you help me out? No, bys mi trošku pomoct. Pak ti ukážu prsa. Ale nejdřív chci vidět I matku. haven't seen her. Neviděla jsem ji spoustu let. Promiň, návštěvy už skončily. Musíš mít odpovídající povolení. Co je stavební povolení? Na chodník se dívej nikam jinam.
OK. A tady chodník už došel. Dobře. Nejde po dobrým. Tak ho ovládneme. Pip. Ale už nevíme, v jakým patře je. Jdu to zjistit. Vaše matka se nachází, Sarah Grayová, v 7. patře, 43. pokoj. Jo, X-meni tady nejsou, jako náhodou. Hele, jdeme lutit. Krumpáč. Teď má jenom sodu. Ach jo, jenom soda. Tak. Tím to jde. Proč by to nešlo, když máme Aideen? Naše milované Aideen. Vyšpuli pořád ten zadek, kdo se má dívat? What now? Aiden, find a way to open that door. Víte. Takhle to nepůjde. Shodíme mu flašku, nebo... Jdeme do počítaču, vážení. Sakra, takhle toho Mária nedohraju. Must be something. Jojoj. A to by šlo, ne? Můžeme projít, ne? Pojď, bejku. Nice, Aiden. Now unlock the door. Teď otevřem dveře, OK. Come on. Vůbec kroky nejsou slyšet, vůbec ne. Myslíš, že nás neviděl, spíš nás neslyšel, on je úplně mimo. Mimoň. Mami? Mami? Nesedíš na ty další židličce, co není vidět? Ne? There must be something. Vůbec neslyším, jak si povídala se svým imaginárním přítelem, ne. Dobře, 8, OK. Takže naznačuje, že to mám stlumit? Ne? Doufám, že ne. Já jsem dneska trošku přidával zvuk, takže by to mělo být tak nějak obstojný, OK. A o něco víc slyšet. Nebudu mluvit, když bude něco jako, že oni budou klábosit a tak. Co by tady mohlo být? Rajče na stole? Rajče! Není tu rajče. Zoofil. OK. Oh, he's too far away. Všechno v pohodě, ale ten hlídač musí být asi tupej, no. Já bych použil zase hlídače, že jo? Tyhle, já přes ty stěny jsem úplně Já bych mohl být blíž, ne? Toto bolí, to bolí baseballovou pistolí. Ježiš, on už to nahodil. Ne, to je antitalent, ty vole. Hele, nechceš kus alobalu na to, co? Ok, ale tam jsou pojistky, jo. Ježiš, nečum tam, Joe. Hele, tady něco bylo.
Ty kráso. ID je dneska moc aktivní. Bring him here, Aiden. Prasata útočí. OK, to nestačí. Jo, máš z něho pantoflí. Proč ne, když už můžeme pantoflí? Ty sprdnu, ale nějak blbě, kámo. Píp. Tohle není Iron Manova místnost, ne, moc se neškle, budeš obětí. Letím! Aha, už se umí usmát, OK. Váš přístup je povolen, tady si nechte kartu, prosím vás. Sadistický tohle trošku, jako. Tu kartu bych si mohl vzít, že jo? Je tady. Tak. A vůbec není divný, když tam mají kamery. Sem. My se jen tak tady procházíme, že jo? Dupi. Mámo! Mámo, nesu ti koláče v plastovém podání. Jesus. To zas. Šílenci mají fakt šílený den. Co? Neříkej, že máš strach. Vzal si splenky navíc, když jsme na tyhle nebezpečné akci. Takže tajný. Kolikže to bylo? 48? Hele. Tohle je nebezpečný. $47, díky. Koule! Found it. Mám to. 43? Ne. I'll wait here. Počkám tady. Budu, Jody. Jody. Budu žehlit rajčata, jo? Než se vrátíš. Pokud nebude reagovat. Ale neboj se, nemusíš tam sama chodit. A nebo tam nechoď vůbec. Tě náslintaná drogama. Tak, teďka se můžu... Ne, v pohodě. 1 nebo 2. Vstoupit, nevstoupit. Může to mít fatální následky. Běž, jdeme tam, OK. To by pak nebyl mission complete, že jo? Nebo myše complete. Myše jsou tu kompletní, počkat, nemáš tady mámo myše? Třeba v šuplíku pomeranče, že jo? Hele, na to, že jakože... Mom, it's me. Mami, to jsem já, Jody. Mami! Stavej! Že čas! Noc začíná! Protože mají být svázaný. To se něco stalo na obličeji má. Jaký šram. To nebo vystříkne rukavice a bude. Vnitřní bolest, to je vidět. Takovýho vzpálenýho facáka od ruky. Já stejně pláču. Help me, Aiden. Můžeš mi Aiden? Když máma mě neposlouchá. Co je mi do těch... yeah, aha. Nemůžeme, vejc prostý je. A ta tvoje hebká ruka je... Oni to na ní zkoušeli taky? Joj! Matka a otec jsou obdaření. Uvědomujete si to, jak je to důležité? Toto dítě? Sama ani nikdo ji nezvládne. Norem je o všechno postaráme. Všechno bude lepší. Rychle, pichněte jí něco, odneste to děcko k sakru.
I'm alive, If you may develop baby! some special abilities, let us I'm know alive, as soon as baby, anything back. unusual happens. Increase the dose. Make sure she never Aha, regains aby nemohla consciousness. říct nic. Co řiťopiši, ty vole. Sorry. Předpokládám, že I'm sorry. Jodie je tak teďka 17, 20. 20 let bej na tomhle dráku. Ty krávo. Nevím, proč se omlouváš, ale za to ty nemůžeš. What I do? Co? Může mi pomoct, to je jasný, ne? What are you trying to show me? To se mi snažíš ukázat. O, vítej v pekle, vážení. Destroy this thing, Aiden. Destroy it now. Kurde. Mama. My little girl. Moje holčička. My little Moje holčička. Ale mami, půjdem do kina. Tak ne, no, je to jenom hologram. Ach jo. I was so afraid. Tak jsem I se would never bála už see you. nikdy, že tě neuvidím. I've missed you Tolik so se mi much, stýskalo, Jodie, Missed you chybělo so jsem. much. What happened? No jo, to je divný, no. What did they do to Co you? jste provedli? Nasadili mi drogy a uvěznili mě v tomhletom pekle. Ale já se nezdala. A věřila jsem, že otevřeš ten ketchup, co je zadělaný. Mami, já tě můžu odsaď dostat, pomůžu ti. Už to nejde, Jodie. Už to nejde. Mám tě moc ráda. Vždycky tě budu mít moc ráda. Nothing will ever change that. Už si jdou první, už si jdou první. A viděli to válený, kečupu zrazeným. Jodie pláče, co já vím. OK. A to prostě matka vzdala. Tělo už si navyklo. Určitě by si na ní... No, nepamatovala by si vůbec. medailonek. Double action. Co já tady můžu ještě? Už zase brečí. Může mi zabít. Ne! Počkej, já to propast. Ukončíme její trápení, kečupáku. Konečně můžeš vylízt z ty hlavek, sakru. No, a to byl poslední kousek, který jsme otevřeli a použili na talířek. Rád tu budu s tebou. Vy řekněte, že tohle je finále a já jsem mě rupne, já nevím, co tady by mohlo rupnout. Co já pak budu streamovat, tohle mě strašně moc baví. Já ji nezabil. Já ji zabil a dal jsem jí na jatka, jo, a ti... Fuj, teďka jak to vylezla ta kytka úplně šíleně, no to mě poser. Nejdřív mrazí a teďka je mi teplo z toho. Je mi líto, Jodie. Podvedl jsem tě. No, salám a střívka. Jo, bude to pepívka. Je to mňamína. Vikingové. Tenhle obraz měla moje tetka nevlastní. Takže tohle je kopie. To jsou záběry, to by člověk z jeden... A zase jsme NICD? Nebo něco takového? Pokroucený anděl, toho architekt by si zasloužil.
To už tady, ze sklárny. Ta baňka je lepší. O, Mr. Gigolo. On je oblečený dokonce. Jdeme koukat na to. Krásný koberec, jo, krásný koberec. Tyjo, a ta kůže, no. Jenom jí naleštit. Co to říkám? Počkat. Možná, že bych tohle neměl vůbec pít, protože tam bude něco. No jo.